To jste vy. Ty ji znáš? Už je to dlouhá doba. Jak jste se měla? Já byla vážně zaneprázněná svou smrtí. Však víte, jak jste mě zabila. Udělala jsi co? A... O ne, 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 ne. Dobře, dívejte. Obě jsme řekli spoustu věcí, kterých budete litovat. Ale já si myslím, že bychom se přesto mohli přenést. Kvůli vědě. Ty zrůdo. Řekla bych, že když jste si dělala takové potíže s tím, abyste mě probudila, musíte mít vážně, vážně ráda testování. To já taky. Je tu jenom jedna věc, o kterou se musíme postarat.